Počkej, a uděláme si spolu tohleto. Selfiečko. Okay. Tak, a vydrž. Tak. Hele, já vím, že se ti to nelíbí, ale musíš vydržet chviličku. No jo. No víš jo, počkej. Ukážeš mi tady. No? Ježi, hele, on začíná škrtit docela dobře. No pest. No to víš jo. Ať se podívej. Tak. A ještě fotku. No, super. A stihli jsme to ještě v termínu. Já ti budu říkat Eda. To je můj novej kámoš ze Sri Lanky, Eda, hele. Okay.